Turné v Jižní Americe v nejslavnějším divadle v Bogotě. Členové Národního orchestru trénují do poslední chvíle. Tento orchestr byl stvořen pro cestování. Byl všude. Na turné třeba v Británii, Spojených státech, všude po Evropě. Ale toto je poprvé, co cestuje do Bogoty. 11 asi 70. Není to málo, když děláte takové velké věci. Jsou potřeba šikovní lidé. Český symfonický orchestr bude mít v Bogotě koncert 3 dny za sebou a zazní jak filmová hudba, tak třeba i Antonín Dvořák. Ty koncerty budou fantastické, budou to 3 kompletně odlišné koncerty. Je tam tolik hudby, že je to až směšné. Máme Johna Williamse, všechny hity jako Harryho Pottera, Star Wars. Kolumbijské publikum se může těšit i na kousek Česka, které orchestr do Bogoty přiveze. Zazní třeba symfonie číslo 9 od Antonína Dvořáka. A není to vše. Třetí program, řekl bych vážnější, je Apalačské jaro. Pro amerického dirigenta, chápete, měl jsem tu čest skladatele Aarona Coplanta potkat. Apalačské jaro je opravdu, řekl bych, americký kus hudby. I'm Steven Mercurio and this is CNN. Národní orchestr bude na cestě doprovázet i štáb hlavních zpráv. Laura Doubková, CNN.